Oficiální Twitterový účet akce Summer Game Fest přišel s informací, že vydavatelství 2K při příležitosti nadcházejícího 5. ročníku světu odhalí nový titul z jedné ze svých nejvýznamnějších sérií. Zatím můžeme jen spekulovat, o co může jít. Zvěsti ukazují na Borderlands, BioShock, ale také na novou Mafii. Vzhledem k nedávnému vyjádření důvěryhodného insidera s pseudonymem Kurakasi s obrskem oznámení nového dílu se zdá být velmi pravděpodobné oznámení právě nové Mafie, notoricky označované jako čtvrtý díl. Co si o tom myslíš ty? Bude už zanedlouho odhalena nová Mafie?